Oslav pořádně Velikonoce s Venmaky merchem. A nově, když použiješ kód Velikonoce, tak dostaneš 20% slevu na celý nákup. Tenhle kód platí do velikonočního pondělí. No ale teď už si užij videjko. Ahoj, jsem Maky a vítám se u dalšího Robloxu. Tady s Vendou. Čus. Venda je krásná, růžová, nevím co. Dneska tady budeme mít escape, kdy budeme utíkat z nějaké tasetovárny na hračky. Zatím to vypadá velmi zajímavě, ta hračka. Já bych si ji teda nepořídila, nebo respektive bych ji nechtěla, ale vypadá cool. Určitě by si to nekoupila. Trošku mi to připomíná fejkový Rainbow Friends. Trošku, možná. Trošku ten úsměv a obecně jakože to. Ale to vůbec nevadí, vypadá to tady zajímavě, kostky, jasný. Ta hračka jenom se jmenuje... Ta hračka se jmenuje Miss HPPI s měkkým, jo? Hap, a jo. Dobrý, no nic. Zmáčkám tady nějaký button, aby se nám teda otevřely věci Barbie. Ježišma, to se někdo tady jmenuje to. Barbie. Ježiši. Ona tam přímo stála, to bylo cool. Počkej, typu, že se to za náma, ano, rozaběhne. Jo, jde to. Ježiš. Jinak nemám žádný zvuky. Jsou tam. Dobrý. Já opravdu dost divný zvuky dělá ta postava, jo? Já to chci slyšet, víte, co tady se zastavíme, aby jsme to ještě slyšeli, já si to přenastavím. Jako? Ne, počkej, to šlo za náma, já jsem si to chtěla dát víc. Jo, tak si to dej teďko. Počkat, ještě si to přenastavu chvilku. Dobrý, tak pokus číslo 2. Mám to už nastavený a posloucháme. Jsou fakt divný zvuky. Obluč si a poslouchám. Jo, dělá to taky divný zvuky. Jako moc slyšet nejsou i tak, ale... Jo, je to divný. Teďka to je hodně dobře slyšet. Já radši teda... Zdrhám, protože předtím jsme přesně zůstali tady a ona nás i tak... Počkej, teď mě nemohla zabít, jak to? Já taky, mi to taky znova zabilo. Nevím, nějak mi to dohnalo. Ale mě to nedohnalo, já jsem byla daleko od toho. Divný. Ty zvuky jsou fakt divný. Jo, ale... to je totiž i dovnitř. No, vždyť já jsem celou dobu šla v té šachtě, ale tak mě to zabilo. Divný. Tak je to dobrý. Dobře, jdu dál. Jo, ono se to plazí jasně těma rukama, to totiž na mě došálo, počkej, už to poleze ještě, teďka by to mělo teoreticky taky spadnout, že jo? Ale není to tam, pak už to tam není. Jdeme dál teda, tady máme zase krásný spajky, ne že ne, ale ty spajky se mi vždycky strašně líbí, teda nechtěla bych se na to napíchnout, jsem chtěla říct, a přesně v tu chvíli jsem se napíchla. Ty jsi umřela přesně jako já, ty se opíčíš, Maky, to už není možný. Tak promiň, já to neviděla, že jsi tam umřela. A tohle je totiž trošku, jak to říct? Ne, že nebezpečný, no trošku, trošku ano, kvůli tomu, že nevíte teda, jako kam vždycky dopadnete, jakože jestli dopadnete správně či špatně, což nám se povedlo nejdřív, že špatně, že jo? Samozřejmě, jak jinak u nás. Přesně tak, baton si teda mečkáme každý zvlášť, což je fajn, že aspoň prostě to nemáte s těma ostatníma lidma, takže i typu, že ostatní i věci budeme mít každý zvlášť, holky tady tancujou, krása. A pokud se nemýlím, tak se nám skáče i radikál, nebo aspoň jsem tam viděla nějakýho nuba. Nějak, tak ho chceš urážet, chudák, tyjo. Promiň. A jo, je to on. Jinak, není tady bohužel to, že se můžete mezi sebou procházet, takže to je celkem hrozný. A jedy uhní, máš tlustý zarek a... přijde mi, že to teďka speedrunujete. Ne. Ne. Já můžu kliknu? To zase fejkovat. Růžovej žebřík. To se k tomu ale jako hodí růžový. Já bych třeba chtěla taky růžový jako žebřík. Bohužel. Fakt? To, no jasný, tyjo. Bys byl cool s růžovým. Víte co, já mám doma takový krásný dřevěný, tak ten si možná jdem hrát nějakou hru. No evidentně. Jdeme. Ježiš, to je z 2Dčka takhle. No to ne, to mi nejde lidi. A ještě k tomu jde za náma. 2Dčkový hry nesnáším, já to prostě nikdy nevychytám a prostě chcípnu. Jasný, my jsme ho teďka zpomalili, nebo respektive trošku zabili a zase... Ta hudba je cool, tu budete mít asi hodně nahlas, takže sorry, omlouvám se. Mně se jenom hrozně líbí, že to je v podstatě úplně zase něco jiného, že tohoto jsme zatím nikde neměli, takhle 2Dčkovej. Obíčko. No, po dlouhé době jsme ho neměli, to je pravda, ale už jsme ho párkrát měli, ale po dlouhé době už ne a... Ježiš, co je tohle? Kostka, to je tak... Ty vogu, já bych si zahrála třeba, ne jako ty, jak se to jmenuje, Člověče nezlob se, to ne, já bych si zahrála kachničky. To je takový to, když někam postupujete, vždycky když někde na nějakém políčku jste, tak vás tam třeba něco sežere, nebo tam je nějaký úkol, záleží, jakou hru hrajete v tu chvíli, nebo
jakou verzi té hry hrajete. A tak, to bych se zahrála. Dobře, takže Maki zase mluví o nějaký hře, která je 10 let stará, nebo co 10, 20 let, no. Já bych ještě přidala. No, asi tak, no. Vůbec bych se nedivil. Ještě bych přidala. Nebo kostky bych si zahrála. Ježiši, v létě si něco zahrajeme do. Žolíky bych si zahrála, ty už ani nevím, jak se hrajou. A co jsou kostky? Kostky, máš 6 kostiček, máš k tomu kelímek. A my to máme samozřejmě složený z různých kostek, ale většinou máš takový hezký barevný, teda barevný nebo jednobarevný. Vypadá to, jak kdyby si chtěl dělat triky s kouzelnickým nějakým to kaličkem. A prostě počítáš a máš určitý počet kol a musíš vyhrát. Chápu, takže jestli budu se dělat nějaký kouzelnický triky, tak to mi nepůjde. Ne, není to těžký. Prostě jenom počítáš, kolik tam dáš jedniček a pětek a dostáváš 100 bodů nebo 50 bodů. Pokud dáš postupku, tak máš nevím kolik a víte co, já se to fakt nepamatuju, jak se to počítá. To je možná dobře. No, ježišmate, dej se zhora! Ježiště, divný pohled. Tak tohle ale ještě je horší než to 2Dčko. Jako to je horší určitě, ale mně se hrozně líbí, jakože tady jsou nový nápady prostě. Že to není furt neustále jedno a to samý obíčko do kolečka. To určitě, ale teda je to děsný. To jo, no. Díky bohu, no. V životě, vám říkám, v životě nic takového neudělejte, já to hrát nebudu. Udějte to prostě. To je pro všechny lidi, nic takového nedělejte, já to hrát nebudu. Je, Maki, to mám skočit. Nová hračka Jumbo Miss Happy. Now super intelligent, takže je evidentně super inteligentní, takže jdem jí porazit. Na mě přijde, že už je to spíš trošku, jo, do ruky se musím trefovat. Já do ruky. Po ní hážem míčky. No vypadá to na to. Ne, to nestřílí. Dobrý. Jedna ruka je v hajzlu. Jo, taky mám. Druhá ruka je v hajzlu. To já ještě ne. Počkej, to jsem jí vážně už porazil. To je, ty jí se stříjíš ty dvě ruce a je to hotový, jo? A to je všechno. Tam byl ten mozek. Moc chytrá nebyla tím pádem. Mozek byl v rukách. V rukách, přesně tak. Ano, přesně tak. Takový ty nabouchaný mozky, chápeme se. Jo, takže kdy... Ne! Vážně jsem s radikálem propadl dolů. Ty jo, já taky. Kdo měl čekat, že tam bude ten laser a toho laser se nesmíte dotknout? A to není laser? Ne, to není laser, aha. To není. Já bych právě čekala, že to je právě ten laser, tak jsem skočila dřív, očividně jste tam měli stejně, co? No, měli, no, ale není, teď jsme to zjistili. Ježiš, a Harry spray, OMG Barbie auto, první věc, co jí hned to napadne, no. A jenom radikal, auto. Ale jako je pravda, že... Ožiši, tak to je hustý. To je top, no. Takový, ježišma, jak jsou takový ty, ne že závody, Monster ale takový, truck. Jo, přesně na to by se hodilo. Takový bych měla, pokud bych něco takového v životě jako jednou jela. Byla to krásná výletní projížka, bych řekla, jeli jsme jenom rovně. Myslím si, že jsme tam mohli i dojít, ale dobrý. A to by dlouho trvalo. No jako jo, dlouho by to trvalo, ale ta cesta tam byla úplně jako k prdu. Ale zase viděli jsme Barbie auto, teda monster truckový, ale viděli jsme ho, což je dobrý. Monster truckový Barbie auto, žma, jak ten žebřík je dlouhej, bože. A nevím, to je tak, tady... Ona spadla! Skočila. To je jeli to. Tady bych viděla takovou tu hudbu, asi ji tam nepřidám, ale představte si jo. Když jste jako ve výtahu v nějakém filmu, jak tam je taková ta otravná písnička, tak tady bych to dala to stejný tady na tom žebříku. Takže elevator music? Jo. Přesně tak. Dobrý, jo, my jsme Radikal to má nejrychleji, já jsem druhá na tomhle serveru, jo. A Venda je třetí. Já jsem třetí, protože jsem se připojil jako první, no. Jo. Už jsi čtvrtý. Nevadí. To je třetí. No nic, já doufám, že se vám to líbilo. Bylo to jako zajímavý, nebylo to špatný, mohlo to být trošku další, než je ne, ale nevadí. Já doufám, že se vám to líbilo, hlavně to Barbie auto, takže tam hoďte ten like za to Barbie auto a my se uvidíme u další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.